jsem tě zháněl. Buď tě nějaký pustili z domu. No máma říkala, že můžu. Fakt to. Na pouť můžu. Na pouť. Na pouť můžu. A dostal nějaký kačáky. Ne. No, dáme to zdarma. Ale já víc, já mám prasátku, jsem měl, ty vole, 16,70, ty vole. A kde máš prasátko? Já nevím, ty vole. Hele, tak a co si dáme, něco tvrdýho? Ne. Hudátor! A dáme si, ale čoče, nějaký drink, ne? Něco tvrdýho, něco tvrdýho. Hele, já bych bouchl šáňo, anebo třeba polounek, jo. Ty vole, super, veď. Tak. Teda. Na jaký krši postupuje do dalšího kola?
že co má pusu jako Angelina Jolie. Co za slečnu jedinečnou, kterou jinde nenajdu. Chtěl bych mít holku, co má talent jak Kristýna Lajková, co zaspívá jako Eva Boží mlejny melou. Co mi z kluka supermana vychová a správný lidi zná, proto stále hledám nějakou jinou, se osamělý nevlastní vinou, dívky zkoumám a týdny plynou, jsem příč a dobyvatel. Chtěl bych mít chlupu, co má tělo jak Tereza Maxová, uvaří jako moje máma. Chtěl bych mít slučku, co si roky stejný křivky zachová a jen mě ráda má. Chtěl bych mít holku, co má ránu jak Helena Zeťová. Chtěl bych mít děvče, co má koule jako Johnny Depp. Chtěl bych mít ženu, po které se Nobelovka dochová a každou středu mi dá. Si na dvě limče tady s Kobrou. Jo, můžete. Jo, super. Kobroušku máme tady, ty limonádky malý. Tebožko? To je Božko, ne? No, to je, já mám hňupíka, já mám hňupíka. Jo, já mám taky Božko hňupíka. Šéfe, a vy si nedáte nic? Jo, no, dál. Tak si tam objednejte, ne? Dám si jedno pivko. Jasně. Připijem se nejenom na to, že je dneska hezký počasí, viď kukačko? Jo, není. Ale připijem se na to, že ten livid, no budem s ním lividovat. Tak jo, tak na livid. Tak livid, livid. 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 Jdem lid, vid. Jsem abnormálně inteligentní, mám co si do sebe. A ve škole jsem těžce prominentní, finance, výdaje neřeším. Jsem žádnej lupáček, mám poznávací znamení, pošlu ti příbalovej letáček, jak má vypadat správná blondýna. Vysoký boty, rtěnka, kabelka, nosím se jako modelka. Vysoký boty, rtěnka, kabelka, nosím se jako modelka. Jsem blond, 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 blondýna. Celý den, jak je to možný, že jsem celá
zrcadlo. Vysoký boty, rtěnka, kabelka. Nosím se jako modelka. Vysoký boty, rtěnka, kabelka. Nosím se jako modelka. Jsem blond. Podívej se dozadu, podívej se na sebe, jo. A podívej se tady, jo, tamhle. Čeče, to je lidi, hle, na to, že hrajem, na to, že hrajem až zítra, jo, ten festiák. To, lidi už se tlačej, to je bomba, veď. Ty vole, já jsem úplně nadřenej, ty vole. No. Mám naladěnou basu a možná ještě i kytaru, ale vůbec nevím, co budu hrát, jo. No ale hlavně, že ty lidi přišli, to je důležitý, jako, hele, copak Metallica nebo Iron Maiden, Made In, jo, prostě Hudlátor, to je mazec. A jak jsme řešili ten problém teda s tím Black Bullem, jo. Hele, ten Black Bull nám ani utekl. Nicméně našli jsme jiný zvířátko, takový hezký. Does this poník. Ten kroužit kolem dokola. Co ty, Kobro, na to říkat? Špatně, tyjo, už dneska. A ten Black Bull, jako fakt, nenašli jsme, ne. A ten Black Bull, ten je dobrý, ale... Říkám, jako hlavně pozdrav Otovi Kokštejnovi. Tak ahoj, Black Bull, postupuje dál, čau. We'll be right back.
DOP? A kam ti vypadlo? A kam ti vypadlo to DOP? A tak ho najdi, ne? A tak to už je ztracený teda. To už někam vypadlo, že jo? Pryč. No tak vypadlo DOP? No jo? Koj, Žižmarja, Kobrouši, chrápeš? No, jo, a byl jsi tam u toho stánku, jak tam bylo to rumová tříšť? No, no, jsem se vytříštil, ty úplně, neskutečně. Jo, jest, ale jdem zalehnout a možná bychom si mohli dát před tím spánkem něco jako dobrýho, ne? Třeba nějaký pivko, ne? No, určitě. And
in your hair. Kids on a pond run and smile, skating. I put my hand to your pocket, smiling. I feel like in winter kingdom fairy tale. Snow cracks under my feet when the sky is blue and I feel fresh wind on my cheek, then I am living. One, two, three, four little snowflakes fall into my hair and I am living in the No tak to by bylo pro dnešek u nás všechno tady ze Žďálský poutě, bylo to nádherný, co Kobro? Úplně super, tyjo, už jsem se tady vylítal, tyjo, na těch atrakcích, to úplně, mám toho dost, teda. Co ty, Peťo? Já jsem taky plnej zážitku a hlavně plnej. Já jdu ještě, asi to je na Perník, ale nevím ještě, co udělám, jako, ale asi po na Perník. Jako valíš na Perníku, jo? Těžce asi, no. No já teda, co se týče Perníku, tak akorát tady ten, jako to sodíčko a tam samozřejmě Kobrouškovi z lásky, z poutě. No to lidi, tak já tě nechám Perník a já si tady valím za Bobem na trávu, jo? Oka? Zdar! Zdar!